Ok. Chicos, dámy a pánové, Rošek here. Watch me. To, co teďka vidíte na pozadí té plochy, tak to je prohlížeč a v tom prohlížeči je cena za první místo za soutěž, která byla minulej rok, probíhala na Facebooku, byla to fotosoutěž, jednalo se o to, kdo dostane nejvíc lajků za nějakou akci, za fotku z nějaký akce. My to vyhráli a já bych tímhle chtěl poděkovat všem těm likerům a lidem, kteří nám tam prostě to nazdíleli a klikali a tak dále a tak dále a tak dále za tu úžasnou super awesome podporu, protože jsme vyhráli tuhle svou krásnou cenu. A minulý čtvrtek jsme byli na přebírání, byl jsem tam já, paní místostarostka a naše starostka, paní Katka Pechová z knihovny. Přebrali jsme tuhle úžasnou cenu, dostali jsme komu dort, ještě si myslím, že nějakou knížku nebo tak něco. A každopádně díky, díky, díky. Mimochodem, ta fotka bude v linku a pochází z minulého roku, z minulého Bukonu. Když jsme u toho Bukonu, tak bych vás chtěl pozvat na ten letošní rok, protože ten bude absolutně awesome, overpowered. Nejvíc. Takže Bukon 3 až 5 listopad, městská knihovna Dobříš a bude to strašný masakr. Přijďte, opět. Čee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